Dneska si na sádle osmažíme cuketáky. Cukety teď rostou rychleji, jak inflace, tak se vám recept bude hodit. Začni tím, že si nastrouháš do misky jednu větší cuketu na hrubeše. Cuketu osol a nech pustit vodu. Do druhé misky si nastrouhej pár brambor, část na hrubeše a část na jemňocha. Poměr bude asi 60 na 40 ve prospěch cukety. Do větší misky jedni vyžímanou cuketu, vyžímaný brambory, dvě vajíčka, lehce osol, čerstvě nadrcený pepř, pár utřených stroužku česneku, drcený kmín a pořádně sušený majoránky. Aby se ti to spojilo, musíš přidat hladkou mouku na tohle množství asi 4 lžíce. Celý to pořádně promícháš a letíš to hned smažit. V lívanečníku nebo pánvi rozehřeš sádlo a už to tam sázíš. Začni to otáčet dřív, než se ti ten povrch celý zatáhne. Z té druhé strany, na kterou to otáčíš, bys to neměl hladký, blbě by se ti to smažilo a připálil bys to. Klidně to i dvakrát flipni, dokud to nebudeš mít v lesku. Trochu čerstvého salátu a dip ze zakysanky a čili omáčky. A máš vege oběd jako prase. A nebo si k tomu přidáš trhaný vepřový, aby se ses musel stydět. Tak čau.